Vítejte všichni zpátky v Old Realms, no a obléháme tady Grunýr, jestli to vyslovují správně, jestli ne, tak se omlouvám, víte sami moc dobře, že výslovnost není úplně moje silná stránka. Nicméně je to město Paravonu a jediné, co chci tady vyzkoušet vlastně krom toho, že chci zažít obrovskou bitvu, obrovské obléhání, kde elfské jednotky útočí na Bretony, tak chtěl bych vyzkoušet teďka moji abilitu, moji ultinu, jelikož a protože. Mám tady nový perk, který jsem si odemkl přímo v tom stromě našem, že jo, v tom kariérním. A to je víceméně to, že útoky mojich treemenů, mojich vyvolaných jednotek, právě naplňují ten bar. Víš co, ten bar a té moje ultiny. To znamená, že bych eventuálně tu ultinu mohl kástit daleko, daleko častěji. A nevím, proč teďka jedu tak extrémně pomalu teda. Nevím, co tady úplně se děje. Au, ok, ok. Myslím, že můj kůň je asi schromělej, co? Je to dost možné, Empire Charger, no tak jako schromělý není, já už jsme v pohodě, tam možná bylo bahno, o můj bože, možná kvůli bahna jsme reálně nemohli tam nic dělat, nicméně teda. Máme tady obléhání nové scény, protože jsme mi tady načítali nějaké shadery, takže paráda. Já tady s dovolením jenom rychle hodím nějaký boltík, ale ještě ne, bo nejsem úplně ready tady. Já bych potřeboval, no, ok, ok, dobré, vykastili jsme to v pohodě, tak. Vyvoláme si driády, pošleme je rovnou do ní. A ty driády by teďko eventuálně měly naplňovat ten bar útiny. Že by to prostě mělo být ready. Schválně uvidíme, jestli jejich útoky teda něco budou dělat. A, už se něco děje, 18%, wow, kopaku. Proti tobě nejsem úplně ready fightit, jo. Tady radši sežer ty vole blesk, tady sežer tenhle ten šíp, no vidíš to, jak to jde. No. Nějak se to doplňuje, ale vypadá to, že jo, vypadá to, že to funguje. Ojojojojojoj. Tenhle cápek vypadá na ducaně teda. Počkej, já už nemám manu? Ne, on cool, dám na hau, okej, okej. Papi! Oni vychází ven. Zkusíme jim tady dát další blesk, paráda. Pojďme nám tady dát nějaký ten armor. A brzo tady... Kdokoliv do to byl. Tak okamžitě bude vyhoštěn z mojí frakce, přísahám. Tady někdo mě fakt trolí od těch mojich, totálně, jako fakt dostávám solidní troll tady od mojich. No, ale dobré, ověřil jsem si, hej, kdo to tady střílí sakra na naše? No jasně, driády, a tady? Je tady taky jedna driáda. Co se na mě čumíš, more? Hej, kamo, tak to je extrémno. Teďka já se vsadím, že oni tady... vystřelí přímo tady do téhle naší velké armády a zabijou všechny naše. Vsadíte se? Já mám pocit, že to se opravdu stane. LOL! Dívej se, jak to tlačí, ty kráso! Wow, borec. No, každopádně teda jsem si to vyzkoušel, vypadá to, že to tak funguje, že se mi ten bar doplňuje, když ty driády mlátí ostatní a dávají poškození. Takže to je to, co jsem chtěl, pojďme to tady urychlit, tahle bitva je už vesměs vyhraná. Prorazili jsme tady do zahradby, protože jsme je taky zničili, že jo, před bitvou. Takže super, a tohle to bude... No, už nepokračujeme dále, ok. Vypadá to, že jsme úplně všechny sejmuli předtím, než stihli zdrhnout. Tak, nějaké driády vezmeme, děkuji. A zároveň jsme teďko ve městě, tudíž samozřejmě tady můžu všechny zase prodat moje zajace, prodáme i náš loot, který mám i z minulých bitev, které jsem si odehrál trochu za kamerou, jenom asi 3 bitvy to byly. A máme hnedka 20 táců k plusu. Káčko, za dlouho bude mít klantýr trojku, ty krávo, potřebuji ještě 8 bodů proslulosti a budu mít další klantýr. To znamená, že už se přiblížím právě tady k tomuhle spell weaveru, tomu vlastně tomu nejlepšímu. Toto době, ale ještě tady budeme muset vymaxovat tyhle ty věci, ale to úplně nevím, jestli zvládnu. Jsem teda level 16, ale momentálně... se to maxuje celkem pomalinku, upřímně mám nějaký 150. den ve hře a jsem teprve level 16, jo? Řekl jsem 14? Ne, 16. Tak, oh yes, konečně můžeme mít lepší spely, takže hnedka se potom vrátím na elfí území a hnedka... Oh, my jsme ten paravon úplně zneškodnili. Ty krávo, dívejte se na to. Tady dominujeme celkem, že? No to teda jo. Nicméně, jak říkám, budeme teďko se moct naučit nějaké jiné kouzla. To je to, co chceme určitě, protože zatím jsme teď byli jenom novic a je třeba se naučit i vlastně kouzla od toho adepta. Tyhle bych eventuálně mohl zabít, já myslím, že jsem schopný je zabít, pokud tam na ně nenaběhnu jak debílek úplný, ale ne, když jsou takhle jako pohromadě.
Když jsou takhle pohromadě, tak si nejsou úplně jistý, že to zvládnu a radši je teďko nechám být, protože bych zbytečně ztratil jednotky. Nechci to úplně riskovat. Radši se vraťme tady do toho Feast Hallu. A cože? Paravon uzavřel mír, ale Paravon už není, tak co to jako meleš, ty vole. No dobré, nebudeme úplně do toho rýpat, co se tady děje v tomhle světě. Každopádně. Lore of Heavens, dívejte se, už teda máme tady samozřejmě možnost se naučit nějaké další spely, takže pojďme se tu podívat, co tady máme. No, Chain Lightning, to zní hodně, hodně epicky. A dá jim to střední damage. OK, tohle to vypadá, že by je eventuálně mohlo zpomalit, nejsem si úplně jistý, jestli by jim to mělo dávat nějaký damage. To je knock a dá jim to taky damage. 50% fyzické rezistence na 50 sekund, děláš si srandu, to je celkem silné, že? OK. Jo, a to jim dá ten debuff. Jasně, takže o 40% mají menší movement a attack speed a damage, který dávají. To je tež hodně silné tady to. Já bych chtěl ale zkusit tady ten Chain Lightning. Takže pomežilína, děkuji ti. Já radši jsem na ty damageové spely, OK, ty, které totálně krájí nepřátelé. Potom ale samozřejmě je dost důležité tam mít i ty buffovací spely, víš co, a ty, které buffují vaše jednotky a zároveň debuffují nepřátelské jednotky. Pojďme prosím vás rychle ještě, když mám tady 991 bodů harmonie, tak já bych eventuálně se mohl stavit pro dalšího velkého Treemana, potřebujeme ho podle mě. A tím pádem budeme mít dva v jedné bitvě, akorát nevím, kde to teďko je, Oak of Ages, tady to máme. Pojďme tam rychle a já se potom stavím asi zpátky na to místo, kde jsme porazili teďkonc tu Bretony, ale počkej, pojďme rychle zabít tyhle, protože zároveň potřebujeme i... Potřebujeme samozřejmě, víš co, ty body proslulosti, aby jsme měli ten vyšší klantýr a zároveň tím pádem já budu mít možnost mít více jednotek, že jo, a nejspíš by to chtělo nějaké ty jezdce, nebudu lhat. Počkej, co se to děje? No nic, počkej, takže Chain Lightning, jo? Moment. Já to tady s dovolením vyzkouším. Jak to tady dá damáž nebo nedá? Bum. No, jako zabíjí je to. OK. To nezní vůbec, au, špatně, bacha, nechcem tady teďko zdechnout. Ačkej, dáme si toto, yes. Můžem tady jim hodit nějaký ten šíp přímo mezi ně. To jim dá damáž. Ale já mám sakra mlou, že? To teda sakra mám. Nevadí. Tak, driády do útoku. Ty kráso. Ty vole. To je kdo, tyjo? Great Stag Knight? Toho mám, ani nevím. Ani nevím, jsem ho sebral, ty vole. No, každopádně toto bude easy win. Bylo by sakra dobré, kdyby to potom byl nějaký perk, který by vám nějakým způsobem snižoval cooldown vaší ultimátky. To myslím, že by tam mohlo být eventuálně, jako vůbec bych si nestěžoval. A skoro další máme týr, ach jo. Chtěl by to turnaj vyhrát jeden a máme to. Máme to, počkej, ještě do šrajny se můžeme tež stavit, ale je to ona, kterou jsem chtěl? Šrajna lojku, já myslím, že to je ona zrovna, kterou potřebuju. Potřebuju na tu manu, že jo, na regeneraci, to si myslím, že je dost cool. A ne, to je movement speed, ach jo. To není to, co jsem úplně chtěl, ale no, co se dá dělat. Hele, já si každopádně ten klantýr zvednu jenom tady tímto, jo, těmahle útokama. Do útoku všichni. Pošlám všechny do útoku, víš co, nemá cenu tady cokoliv hrotit. A já tady hodím další lightning. Nemám ty vole, nemůžu hodit. Krásně stojí pohromadě ty vole, tak se mi to líbí. Wow, to se teda trefil chlopaku. To dáme na moje, to je, co to udělalo? Už jsem zapomněl, co dělají ty spely, ale to je jedno. Tak, pojďme je tady rozsekat. Rozsekej jich co nejvíc, ať dostaneme co nejvíc skill pointů. Borec bez hlavy, to je ono. Come on, man. No. Každopádně jsou celkem prdelí.
Nevím, co furt dělají ti trýmeni, když takhle mlátí do země. Do země, když u nich nikdo není. To jsem prostě ještě nezjistil, no. Co to vlastně vůbec znamená. A skoro máme ten tier 3. Už ho potřebuju. Ještě jedna taková bitva, měli bychom to mít, či? Už to máme, oh můj bože, už to máme. Oh yeah, 80 nových jednotek můžeme vzít. OK, Oak of Ages. Jdeme si pro ty trýmeny. Kolik stojí vlastně jeden? Myslím 800 nebo 700, něco takového. Nebudu brát dryády, dryády si hnedka doverbu po bitvě, ale vezmu rozhodně toho Tree Spirita. A nebo počkej, ještě mě napadla jedna věc. Já bych tady mohl zaprvé nějaké outposty postavit, to mi zvedne moji družinu. Ale dívej se, Daily Harmony Grain, jasně, výborně, dobře. Každopádně Gain, jo, budu dostat více budu harmonie. A není to o moc. Bezva, a teďka nemám ty vole na tyto trýmena, GG. A jo, pojďme to zkusit, třeba to něco udělá, víš co, tak dáme i toto, tím se nám zvedne i místo v družině ještě o trošku. Nevím, o kolik se to teda zvedlo, ale nevadí. Traveling Merchant. Můžeme se klidně podívat, co tady máš, můžeme mu vlastně i prodat věci, ne, nemůžeme, aha. Teda, že bych od něho něco koupil, jako takhle. Ty kráso. Holy shit, no tak to chci. To chci mít, ty vole. Tohle s dovolením si vezmu, protože to vypadá strašně dope. I když samozřejmě je pravda, že to asi nemá žádné efekty na moji magii, ale dává mi to armor 38, jo. Jo, jediná nevýhoda, že to je celkem těžká helma, no. A tak nevadí. Hele, helmu můžu oželit, ok, helmu můžu oželit, to je v pohodě. No, trýmena jsme nenaverbovali sice, ale aspoň máme nějaké další ty boosty. Thriving Leaves, no. Plus 5, no tak to je ty vole, wow. To jste mi teda hodně přidali té harmonie za to, za ten den. A tak nevadí, no nebudu si úplně stěžovat, něco málo dostáváme. No a teďko teda tím pádem je čas jít do dalších bitev a vesměs verbovat další dryády, a nebo bychom mohli ty jezdce, že jo, vzít, ale já potřebuji najít, kde oni jsou. Jsou tož dobří, ale tihle vole. Ty jsou mega dobří, stojí, jedna stojí litr. A oni mají vlastně taky, že jo. Ward save 35% rezistenci proti normálnému damage. Já je možná, fuck it vole, já je vezmu všechny. Vezmu je všechny, pojďme Žilina a zbytek doplníme normálně dryádama. Bohužel teďkonc budu ztrácet více trošku goldů, protože sakra ty ženské jsou mega silné. Jo, to jsou vany a 23 za jednu, tak to není tolik teda. To není tolik, kolik jsem myslel, že mi to jako budou ubírat, a tak dobrý. Kolik budu brát denně za život. Beastman nájezdníci, no tak pojďte, hodíme si save kvůli crashům samozřejmě. Ale pojď, teďka už nemůžete nic proti mě, chlapaci. Samozřejmě nechcem ztrácet jednotky, to znamená, že já stále to budu hrát trošku více safe, jo, neudělám stejnou chybu jako předtím. Tak. Oh yeah, bitch. Oh. Jo, ty jsi tam moje kapitánka, no jasně, a ty seš, jo takhle. Jak to, že jsi ty vole neměl toho, co to máš jelena ty vole, když jsi tam předtím byl? Myslíte, že buď zesedl, to je jedna varianta, zesedl, anebo mu ho zabili, no. Whatever. Tak, kde pak jsou chlapaci, hodíme jim tam nějakou tu, nějaké ty blesky. Tak, stojí to hodně many celkem, ale dává to celkem solidní pecky, takže. Dobrý, buja. Ty vole, a sakra. A sakra, au. Dej mi armor, oh. Krásné rezisty. Tak. Dryády jsem to jeho vyvolal úplně dobře, koukám. Ale nic se nerá dělat. Střílejte. Tak a jdeme na ně. Pome Žilina. Vy pojďte ale ještě zpátky, chlapi. Nechci úplně, abyste šli dopředu. A dejte jim. Uvidíme teďka v praxi, jak jsou OP ty ženy.
I když mají minotaury, je to úplně jedno. Nějaké už padají. Jak je to možné? Ale jedna jenom parada bezvědomí, tak to je v klidu. To je hodně v klidu. Bíte je, dvoje, miluju ty ženské opravdu, ty vole, to mají tolik rezistu na to, že fakt jako nemají armor, tak i něco jako vydrží, já tu umřu, nezabíjej mě, děkuju. Vydrží hodně a dávají totální pecky, totální čečky nepřátelům a jako nechtěl bych být teďko těma ungorama tady, no. To teda fakt nechtěl. Tak. Každopádně, dámy a pánové, je na čase se asi přesunout trošičku jinde a zkusit válčit proti trošku jinému typu nepřátel. Protože si myslím, že jsme se tady na tomhle elfském území zdrželi až a je třeba zkusit i trošku, víš co, něco jiného. Tak to už zdrhají, necháme je zdrhnout, že jo, jasně. Oh yeah, další driády. Já jsem neprodal zajáce? Já jsem kokos. No nevadí, máme aspoň nějaké lepší. No a mě napadlo teda, já už jsem o tom mluvil v minulé epizodě a myslím, že by bylo celkem fajn se zkusit stavit přímo na tohleto území někde, tady do Castle Drakenhof, protože tam sídlí upíři a nekromanté, jo? To znamená, tam by mohla být v celku sranda pro nás, myslím si, že tam bychom si to mohli mega užít, jako ej. Další Spellsinger, asi úplně teďko na to bude nám prachy, ženská, oh shit, dobrý, už jsem se bál, že mi to tyho crashne. Potom co vstoupím do kovárny, ale pak jsem si vzpomněl, že vlastně nehraju Realms Forgotten, takže dobrý. Jinak jsem trochu zraněný, což teď není úplně ideální, ale budu doufat, že se tady oživím za tu cestu přímo tam k tomu místu, kde se nachází ti upíři. Nechci úplně říkat, že půjdeme hnedka proti upírům a půjdeme teďka proti hnedka té Sylvánii. To rozhodně ne. A dívej se, krvavá pevnost. Dlouho jsme se neviděli, krásko. Kámo, doteď si myslím, že ta epizoda, kde jsme útočili s Nikolausem na krvavou pevnost, je opravdu jedna z nejlepších epizod ever. Tak, okay, nějaké zranění a 13 driád, pomežilína. A máme teda plný stav v družině. Teďka ale budu hodně ztrácet. Ztrácím teda, no, jo, ztrácím jednu harmonii, koukám. A nul, ty vole. Můžeme tady eventuálně zkusit se dostat do té arény, protože... Tady by taky mohl být jiný typ toho turnaje, než na který jsme zvyklí. Jsem teda sice zraněný, ale i tak to zkusíme. Practice fight nechci, OK. Já hodím jenom save, kdyby náhodou, člověk se krajně neví u těch nových modů, že jo, nebo u těch nových updateů. A jsou teda zvědavý, co tady Nun má připraveného. OK, OK, co tady máme? Jo, takže tady v Nunu je klasická normální bitva. Jak to známe normálně z Bannerlordu. Nebacha, proseké je tady. Cením teda ty zbraně. Cením hodně ty zbraně. Mám ho. O, to jsem neměl dělat. To jsem vůbec neměl dělat. To bylo... Nevidím. To byl tak špatný nápad tohle dělat. A? O, tohle asi nevyhraju, protože ty vole moje zbraň zaprvé je pomalé jak prdel. Zabijí. Možná jsem postoupil dál, možná ne. Jasně no. 3v1 úplně není ideální. Nope. Bohužel jsem nepostoupil, OK. I když jsem dva zabil, tak mě prostě nechali prohrát. A dobré, aspoň víme, že tady teda v 0-0 je to úplně basic turnaj, který normálně známe. Witch Hunter. Jakože... Oni nemají úplně takové ty věci, které mě reálně pomůžou v rámci mojí družiny. Prostě oni mají jenom jejich personální nějaké dovednosti. Víš co, osobní dovednosti, ale není to něco, co já tady úplně ocením, no. Jo, protože co já potřebuju rozhodně, tak potřebuju tady lepšího quartermastera teda, protože Erevana není špatná, ale 61 furt není tolik. Takže nějakého toho stewarda potřebuju. Arantr jsme měli, scouting 56 v klidu, možná i toho léčitele eventuálně. Proč sakra je leč... co? Ty jsi léčitel, what do you mean? A inženýr, no. No. Okay. Jo, takže nějakého inženýra, nějakého toho stewarda potřebujeme lepšího jednoznačně.
Tak a pojďme dál. Tady máme triliardu kultistů opět a zase, to si myslím, že můžeme i hodit autorizol v nějaké, no dívej se na to. Bez nějakýchkoliv problémů, tady jsou výhry. Proti těmhle s těm hajzlíkům. Já se jenom bojím, že on mi tam padne někdo hodně důležitý a teďka by byla prdel, kdyby mi tam padl ten Treeman, víš co, v tom autorizolvu. A to se doufám ale nestane, protože, wow, ok. Tohle to byl, dámy a pánové, už druhý autorizolv bez ztrát. Co se to sakra děje, ty vole? Jako moc nerozumím. Každopádně jo, jsme na tomhle tom místě, kde sakra opět a znova je triliarda těchhle debílků. Ej, what the fuck? Já prostě nestracím jednotky. Jako kdyby to byl klasický Bannerlord, tak už dávno mám po mých elitních jednotkách po těchhle autorizolovech. Naštěstí vypadá to, že Old Realms to má celkem vyvážené. Víš, když máš tolik Treemanů, nebo tolik prostě, no tolik Treemanů. A. Here we go, ty vole. Here we go, padl mi jeden lučišník. Končím. Zrovna když jsem řekl, že to má Old Realms vyvážené, tak proti kultistům umře lučišník. Nepochopíš tady tohle, aha. Empire Deserters. Ti mi zní celkem dobře. Na ty bychom klidně mohli zaútočit, toto dezertéři z říše. Ty by mohli být možná trošku silnější. Tož pošleme, že jo, rovnou do útoku, let's go. Oh yeah, ženy, řveme pořádně. A pošleme i tyhle, pošleme i toho jezdce. I mean, zatím asi ne. Tak, hodíme tady chain line, lightning. A boom. No, něco to dává nějaký ten damage, ale není to úplně ten největší damage ever tady pod sluncem. A teď se prosím. Boom. Ok, ok. Já furt nevím, co dělají ty věci, já jsem to úplně zapomněl. Tak. Hop. Mají slow chlapy? No, možná nemají, koukám, že asi ne. Střílejte. Driády do zádesky. Do zad gaming. A bíte je. Tak a tady vole mi to, wow, ten bar se mi naplňuje 100%, protože driády je mlátí a taky protože moji společníci dávají buffovací kouzla přímo na moje jednotky. A tohle, wow, dobře on ty vole, toho bych možná chtěl v družině. Ta helma vypadá najet jak cip. Ta helma vypadá sakra najet jak cip. No, 3 zranění, no to je v klidu. Čekal bych to možná horší, nebudu lhát. A zajatci nějací, oh yeah. Ještě potřebuju takhle, yes. Potřebuji taky prodat, víš co? Mám strašně málo místa prostě v zajetí pro tyhle ty frajery. Averheim, toho si teď pamatuju. Tady je i přímo lordík nějaký, ale to je spíš jako někdo z kultu. Tady už je Chaos Portal, takže tady budou týpečci z chaosu. Oh, vypadají dobře, že? Hej kámo, já si reálně nemyslím, že tady bude kdokoliv, jako kdokoliv, kdo má dobré staty ve Stuardovi. Opravdu si to nemyslím, že tady někdo takový bude. Nádhera. Takže bychom eventuálně mohli vzít tohohle frajera podle mě, 43 000 mám u sebe. Hey, who are you, mate? 20 táců pro tebe, oh shit, jak já jsem zapomněl, jak krásně vypadají. Taverny v Bretonii, ty vole, koukejte se na to. To je prostě neskutečné, tady tohle, co oni tady vyvedli. Já chápu, že tahle scéna už tady byla, i v tom minulém updateu už jsme ji tady viděli a několikrát jsme ji měli na záznamu na videu, ale i tak, prostě kámo, čum na to, jak je to velké tady. Čum se na to, jak je to tady obrovské. Ty krávo, he? Ty jsi kto? Empire Caravan Guard. Oh. Ty dáš práci, no já bohužel teďko pro tebe nám místo, chlapče. Ale jako nestrácí naději, 100% někdo jiný přijde. Každopádně úplně si to představuju, víš co, takhle taverna tady, přímo uvnitř, venku takhle mlha. Kam já miluju tenhle svět. Miluju tenhle svět. Prosím vás, existuje nějaký film,
nebo něco, něco, na co můžu kouknout z Warhammer Fantasy světa. Vím, jsou hry, ok, hry jsou. Možná knížky, nejsou si jistý, nevím, nečtu. Ale jestli je nějaký film, tak mi rozhodně pište do komentářů, nebo nějaký podobný třeba s touhle tématikou, protože já to prostě miluju tady tohle. Já úplně miluju tuhle tématiku, tu atmosféru tady. Absolutně neskutečné. Jo, opravdu, opravdu jo. Tady je, i počkej, to je ten úkol. Co? Další Light Wizard? Čak já mám teďkonc, ne? Mám teďka jednoho, no. Ale můžu mít dalšího Light Wizarda, tak pomeželina. Ale počkej, tady je ten úkol Plague Ridden Village. To znamená něco pro toho Witch Huntera. Můžeme i udělat, ale já to asi nechci udělat úplně v této epizodě. Já bych to spíš udělal někdy jindy, každopádně dívej se, takže možná tady byly dva. Máme dva Light Wizardy. No, asi tam fakt byly dva, jenom jsem debil, neštím jsem si toho, no. Takže páně, dívej se, teďko nám místo, takže já musím jednoho týpečka propustit ještě. Vlastně dva, jo, jedno, dva. A propustíme dvě dryády, no. Tak. Co ten tady robká? Krávo. Beacon. Mám majáky v družině. Tak, pojď ty frajere, jeden, vole. Pojď ty frajere. Já ti dám řebíčky do rakvíčky, jej. Střílejte, chlapi, střílejte. Mají tam jednoho jezdce. No, těžko, že se na nás půjdou, že? Podle mě asi ne. Oni jdou prostě pryč. No, tak se přiblížíme, že jo? Proč se krasta ve dvou lineách, vole? Dáme do jedné linie, víš co? Tak dáme ty celestiály. Ty kouzelníky. Dobře, Alaric je tady. A ten druhý bude asi někde, no. Ne, oba dva tu jsou, hele. Oh yeah. A kde je ta moje druhá pizda? Tady jsem ještě jednoho společníka, ne? Ona je možná zraněná. Je to, ne, tam je more. Aha. Tak to potom jo. Dobré, chlapi, střílejte, jsou vaši. Jsou vaši, a vy pojďte sem, děkuju. Ti by taky mohli něco málo kástit. Že jo? Doufám, počkej, dáme je taky do linie, oni jsou v linii, aha. Můžu udělat jako tohle, můžu. Tak. Střílejte, zapte je. Tak, my tady zkusme taky dát nějaký ten damage. Ok, ok, útok, útok a vyběžte back, děkuju. A jdem do nich. Wow, wow, wow. Vypadají nebezpečně, nebudu lhát. Absolutně vůbec nebudu lhát. To jsem dobře teda trefil, ty vole. Na. Aha. Ty krásu, ti nemůžou fakt absolutně nic, ty vole. Ti nemůžou vůbec nic udělat, ty jo. A jednoho mi zranili. Ne, pečl. Zranili pečla. Bastardi. No. Velice jednoduchá bitva tady tohle. To čekal bych možná trošičku větší hrozbu, ale o můj bože, dívej se na to. Máme tady, ty vole, borce z kultu. Borec z kultu v zajetí, no neber to. Ok, dobře. Tahle bitva nebyla úplně těžká a tady jsou. Tady jsou, dámy a pánové, nájezdníci z chaosu. Na ty bychom eventuálně mohli zautočit rovnou, pomežilina. Ty ti vypadají ale najetě. Ti vypadají, že by už mohli být pro mě nebezpeční. Oproti třeba jejich kolegům. Čekej, ale pojďme je dát možná tady zpátky. Tak, čekej. OK. Chlapi, buďme ready. Tíhle ti frajeři jsou hodně nebezpeční už, OK?
a nemám pro vás žádné pozitivní kouzla. To teda sakra nemám, vypadá to, že útočí na nás podle toho, jak se přibližují. Buďte připraveni, OK? Buďte připraveni, protože tohle je náš hlavní nepřítel. Borci z chaosu, dobré, není, actually, náš hlavní nepřítel Nikolaus a jeho OP postava, OP charakter, OP síla, všechno sakra OP. A? Střílejte, boys. Střílejte, mají štíty? Někteří mají, někteří ne. A nemají tam žádné střelce. A co je tam to, ty vole? To je jako jízda. Proč to je tak označené debilně, ta jízda? Ne, takhle to jsou, what? To co jste? Oh shit. Oh shit. Attack. Charge. Dobře. Nějak to dopadne tohle z toho, oni už se přiblížili extra rychle. No, prostě do nich. Prostě je zabijte. To bylo vedle, ok. Bíte to! Nejspíš mi tu padne hodně lidí. Nejspíš ano. Ty krávo, bojuj! 3 damage. Dal jsem mu krásné 3 damage. Hej, ale ty vole, ten, ti nájezdníci teďko z toho chaosu vypadají víc cool než předtím teda. Vypadá to, že to taky upravili, no. Ty vole, dívej se na to, ale oni nemůžou nic. Oni nemůžou absolutně nic a já mu nic nedělám. Ne, jednu driádu mi zabil. Rozhodně si ji nemůžu znova oživit po bitvě. No tak chytněte je. O, máme ho. To je všechno? WTF? Zas bych čekal trošku větší tvoje hrozbu. Ten pocit, že ani chaos prostě na vás nemůže. Protože vaše driády jsou turbo broken. Jak mu klepnu, ty vole. Krása stříhá nádheru, bí to. Bí to víc. Já potřebuji zátce. A jeho gír, jo. Gladiátor chaosu. Ale líbí se mi ty jednotky jako vizuálně, vzhledově. Vypadají dost na jetě, ale bohužel. Jsou i tak prostě slabí, no. Ty krávo, dívej se na ty zátce, ale. O můj bože. No tak to jo. Propustíme nějaké ty bíkny, nějaké ty majáky. Z tělesně bych měl dostat hodně. O můj boha, wow. Mít nějakého dobrého válečníka, tak to se mu bude hodit, že jo. Takováhle zbroj přímo z chaosu. Máme bychom je ještě chytnout. Dáme toto. Ok, jedna zraněná. S tím já dokážu žít. Krása střídá nádheru. Pojďme se rychle vrátit do Iverheimu. Tam prodám ty věci. Ale wow, zajímavé. Zajímavé, že teda ti kultisti i tak prostě, no, nejsou zas tak jako silní, no. Stuvar? Chcem Stuvarda, že určitě. Oh yeah, 12 skill pointů ve Stuvardovi, ber to. I mean... Jo... Ne, dáme toto, 5% menší prostě žolt není fakt tolik. A o 15% menší jakoby to, no, menší cena rekrutace taky není úplně tolik, jakoby, protože já časem budu mít tolik peněz, že nebudu vědět, co s tím mám dělat upřímně. Takže to necháme teďko takhle. Zároveň kariéra a jdeme teda maxovat teďko Ariel's Blessing. To znamená o 20% větší damage na blízko magicky. OK, potom tam máme větší kapacitu Winds of Magic, to 15, to je taky fajn. Isha's Blessing taky poskytuje 20 Forest Harmony denně, OK. To vypadá dost dobře. Radius všech kouzel je zvýšen o 20%, OK. A abilita začíná na jakoby ready v každé bitvě. Wow. Tak tenhle ten strom dovedností, tak ten je víc OP, ještě než jsem původně čekal. No, těším se, až to vymaxujeme upřímně. Tak, 55 táců, on nemá peníze, no, tak to ne chlapaku. To se rozhodně nedomluvíme maximálně, že bych tady našel něco, co bych eventuálně mohl využít.
Ale úplně asi... Není elfský, že jo? Něco to dělá. Něco dobrého pro mě. Kam ty tu doslova nic nemáš. Můžeme tady maximálně nějakou dobrou zbraň si koupit. V čem máme ještě dobré staty mimochodem? Jednoruční. Oboruční nula, wow. A kde máme ty polearm 14, no tak to je, vole, trapné fakt. A co třeba nějaká stavka, ty vole? To bychom mohli, že? To bychom sakra mohli, ty jo. Light Wizard. Je to zkaz, to vůbec můžu nosit tady tohle. Můžu to nosit. Nice, co tohle to třeba dělá konkrétně? Resisty a větší damage. OK. Je to něco lepšího ještě? Když oni stojí celkem stejně. Jo, to víceméně dělá jenom ten damage v podstatě. Takže tady si můžu zvolit stavku, která se mi líbí vzhledově. To vypadá celkem dobře. Co tohle? Já nevím, která se mi líbí, kámo. Jako všechny vypadají dobře, upřímně, ale která se mi líbí nejvíc, víš co? Bright Wizard Staff, tu si dáme. Jo, dáme si tuhle, teďka ale musím ženou prodat zpátky. Tak, 43 dáců pro mě, děkuji. A máme teďko k oficiální i stavku. Jo, jinak dobrá věc, pokud se nemýlím, ty jo. Tak vy byste měli mít tu stavku jakoby... Ej, proč tak rychlej? Cože? Holy moly, já jsem mega rychlý. Ne, nejsem, 6-0, ty vole. No, vy byste tu stavku každopádně měli mít v druhé ruce, když bojujete právě proti někomu. Já vám to netka ukážu. Ještě bychom mohli třeba mát tyhle ty třeba za... Bru, já jsem nechtěl večer fightit, ach jo, ty vole, no to je jedno. Ale měli bychom ji mít teďkonc normálně v druhé ruce? Ne, nemám z nějakého důvodu. No tak možná, že ne. Možná, že jsem se spletl. No to je jedno, každopádně jdeme. Jdeme na to, borci tam svítí kůň, dobře. Nebudu do toho mluvit, aha. Tak, na to nám bohužel manu, tak dáme aspoň tohle. Půjá, no ten damage tam je trošku větší, ne úplně o moc, ale dobrý. Tak toho jsem třeba ubral. Au, nech toho. Nedělej to. Nedělej nic, co bys, čeho bys pak litoval, chlapče. Dva damage. Opatrně, dáme do útoku všechny. Další šíp, do nich. Oh yeah, to byl krásný damage. OK. S tou stavkou asi úplně nemá cenu mlátit, ta jako nedává nic, podle mě. A zkusím, můžeme někoho švihnout. Oh yeah, dívej se na to, já jsem někoho zabil. OK. Počkejte, že já když s tím mlátím, tak to i tak dává ten, dívej se na ten, na to poškození. To znamená 19. No jako něco to dává, no, ne úplně moc teda. Ale tak když bude nejhůř, tak to prostě můžete použít a můžete s tím mlátit. Dobré s tím mlátit někoho, kdo má třeba strašně malé rezisty třeba vůči ohni teda, protože vidím, že tam je ještě 10% poškození ohněm. Takže někomu, kdo je, víš co, kdo vůči tomu není odolný, kdo opravdu jakoby, koho to opravdu jako bolí, no, ten oheň. Tak, dvě úmrtí, dvě driády, no tak to dopadlo v celku v pohodě. Páč si znova je na verbu, že jo, děkuju, haha. No, každopádně škoda, myslím, že ta stavka bude jako v druhé ruce, ale nevadí. Ona je možná moc velká, tak proto v té druhé ruce není, asi to dává smysl. Asi to nejspíš smysl dává určitě. OK, no, furt nejsme úplně blízko mojeho cíle. No, tady je Castle Drakenov, takže tam potom dojdu. Tak.
Ale nevadí, vypadá to, že do toho hradu se dostaneme teda... Oh. Ty kráso. Ty vole. Meč temného elfa, tak ten si teďko nechám, děkuju. Každopádně jak říkám, vypadá to, že se do toho hradu Drakenhofu dostaneme teda až v další části. Tady bych to dneska asi ukončil. Doufám teda, že jste si tuto epizodku užili, dámy a pánové. No a já začnu příště asi přímo tady v téhle hospodě. Možná bychom eventuálně mohli dát tu hru, víš, co tady máme. Ten gamble tam. Já doteď jsem to nehrál, actually, nebo jako po dlouhé době to budu hrát tu hru, jo, takže to bude celkem sranda. Každopádně uvidíme se teda, dámy a pánové, příště u další epizody. V popisku videa máte různé odkazy, které by vás mohly zajímat. No a já se na vás zase budu těšit příště.